vydat, ale současně pod nimi buď těží, nebo je musí podle zákona zrekultivovat. Znamená to, že si je bude muset pronajmout zpět. Policisté ve 2 sbírkách vybrali pro rodinu kolegyně zabité světovaným řidičem 3 miliony korun. Vedle politiků přispěli i dárci z Kanady a USA, informuje Týden.cz. Příběh matky 2 malých dětí, policistky Petry Zajíčkové, kterou nebezpečný zdrogovaný řidič na začátku května srazil autem, vzbudil silnou odezvu a solidaritu. Mužení, která se do služby vrátila z mateřské teprve nedávno, zůstaly vedle manžela i 2 malé děti. Zdraví stojí v Praze víc než na venkově. Utajovaná čísla získala dnes. Nejvyšší sazby mají u VZP velké fakultní nemocnice, zatímco nejhůře jsou na malé nemocnice na venkově. Dostávají až o polovinu méně. Logicky si nemůžou dovolit stejné investice do zařízení jako velké ústavy, ať už v Praze nebo v krajských městech. Asfaltismá povolen ze na rozkladcové, koněm flying booty, stáj Dagmar Petáničová. A výsledek Evy Fričkové s koněm Denčem je 8 trestných bodů na parkouru a čas 87,73. Připraví se Borčová, Haluščinová, Císařová a Těšínská. Kamerku příště, já pojedu až 21. června.